Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Bulletproof, což je podcast o mezinárodní politice, konfliktech, diplomaci, obraně a občas i dalších tématech. Podcast vychází na Voxpotu a provází mým já, Vojtěch Boháč. Příští týden se odehraje ve Washingtonu summit zemí NATO a jejich partnerů. Jde o velkou událost, na které se bude řešit směřování aliance v době, kdy přímo na hranicích států NATO probíhá stále eskalující ruská agrese vůči Ukrajině. Nedávno Rusko uzavřelo obranou dohodu se Severním Korehou, probíhá do toho zbližování Číny a Ruska a navenek se zdá, že se svět pevně uzavírá do dvou vojensky soupeřících bloků. O této o tí, otázkách, které se týkají samitu NATO a stavu téhle aliance, se budeme bavit s mým hostem, bývalým náměstkem ministra obrany v letech 2015 až 2019 a od té doby českým velvyslancem při NATO. Mým hostem je Jakub Landovský. Vítám vás. Dobrý den a gratuluju, máte krásný název Balitproof, to je něco, o co se i my tady snažíme. Děkuji. Já bych chtěl začít vlastně tím nejaktuálnějším, což je současná situace v Evropě. Máme po prvním kole francouzských voleb, vypadá to, že minimálně ve Francii mají dobře naběhnuto vlastně nacionalistické síly k tomu, aby se dostali k moci, ale vidíme tenhle trend i ve velké části Evropské unie. Bavíme se o tom, že prezidentem Spojení Států se může stát Donald Trump, který má uh, své vidění mezinárodního pořádku a toho, kdo je spojenec a kdo nepřítel. Já bych se chtěl zeptat, uh, v jaké atmosféře probíhá příprava na tenhle Washingtonský summit, vlastně když vidíme, jaké pohyby se ve světě dějí. Víte, obrana a bezpečnost, naše hlavní téma, se často odehrává, řekněme, vzdáleno od té každodenní politiky, což neznamená, že nesledujeme vývoj v Evropě, ne, nebavíme se o očekáváních od nových amerických voleb, ale snažíme se, aby to téma obrany, pomoci Ukrajině, změny rovnováhy ve světě, včetně nástupu Číny, mluvil jste o Koreji a jejím působení ve prospěch Ruska, aby zkrátka nebylo, řekl bych, předmětem té často zkratkovité domácí politiky, ale aby jí přesahovalo. A v tom je i naše doufání v to, že ty neustálé politické pohyby nebudou mít přímý dopad na alianční práci. Někdy se to daří, někdy méně. Je asi dobrou zprávou, že spojenci našli s, s koncenzus na volbě nového generálního tajemníka a na samitu přesně uvidíme, kolik konsenzu na těch hlavních úkolech panuje a jaké budou jeho výsledky a výstupy? Já pořád očekávám, že velice dobré, ale na ten finální součet a výsledek si budeme muset ještě chvilku počkat. Vy sám jste v NATO od roku 2019. Za tu dobu se bezpečnostní situace ve světě a zvlášť v Evropě nebo v tom našem regionu dost zásadně změnila. Díváte se na ten vývoj, kdy se k moci třeba právě ve Francii přibližují síly, které... Se vlastně chtějí domluvit mnohem víc s Ruskem než například naše vláda. Díváte se na to s nějakými obavami, nebo ty obavy nemáte? Tak to je zrovna věc, kterou velvyslanci při mezinárodních organizacích málo kdy komentují. Já se přesto pokusím uh, nějak odpovědět. Uh, pokud jde o vztah k Rusku, tak aliance. Se snaží o dvě věci. Jo? se snaží nebýt součástí konfliktu, ale maximálně podporovat Ukrajinu. A řeknu vám příklad třeba nizozemských voleb, kde vyhrála pravicová koalice, uh, Herta Wildersa. myslím si, že uh, to je jméno, které je znalcům evropské politiky velmi dobře známe a panovaly okolo toho velké obavy. A vidíte, výsledkem je pokračující pomoc Ukrajině, navýšení nizozemských rozpočtů na obranu na 2 a dále, a kontinuita v oblasti obrany a bezpečnosti, což je to o co všichni usilujeme tady v Alianci jako diplomaté, ale také odborníci na obranu a odstrašení. Pokud jde o Francii, já pořád doufám, že jakkoliv se v situace politická ve Francii ustálí, tak Francie neopustí Alianci, neopustí její struktury. A zůstane součástí toho, řekněme, aliančního okruhu, který je ale transatlantický. U Francie je to trochu jiné v tom, že Francie usiluje o evropskou autonomii v otázkách obrany a často zastává principiálně třeba jinou pozici než Spojené státy. Tam ta situace je těžší. A nacionalismus a nárůst identitárních hnutí v Evropě samozřejmě nepomáhá ani Evropské unii, ani NATO, protože základním premisou těch národních hnutí je, že suverenita toho konkrétního národa je ta úplně hlavní hodnota. A obětovat z ní cokoliv je, řekněme, negativním krokem. A takhle se nedá budovat nic na té mezinárodní úrovni. A proto každá ta politika potom prochází jakýmsi kontrolním bodem, kdy ty jednotlivé země, třeba Itálie, další dobrý příklad, Frateli, a pre premiérka Meloniová, měli nějakou retoriku před volbami a dneska patří k těm pilířům principiálního postoje evropských zemí vůči Ukrajině a třeba spolupráce s zeměmi střední Evropy a Itálií je velice dobrá. Meloniová Evropě, střední Evropě rozumí a my myslím, že rozumíme jim. Takže berme to tak, že dlouhodobé neřešení některých problémů Evropy přineslo jakousi vlnu jiných politických řešení probíhá tady snaha je automaticky označovat za, řekněme, pro ruské, ale to nemusí být vždycky nakonec ten výsledek jejich chování. A respektujme to, že v demokracii se prostě proskoumává ten názorový prostor, ale každý, kdo dosáhne úspěchu, tak potom musí obstát také při skutečném vládnutí. A to je často úplně jiná disciplína, než ve volební kampaň. Dokážete zhruba popsat, čím to je vlastně, že se ta retorika Tolik mění od té politické praxe a, vlastně zvolených vlád v současné době? Co, co je to, co si vlastně až po volbách uvědomí? Tak ono to pracuje s nějakou všeobecnou lidskou nespokojeností, která je e, nějakým osudovým přívlastkem prostě našich, našich dějin. Navzdory tomu, že se máme, e, řekněme, kontinuálně pořád lépe třeba v, ekonomických, e, e, v ekonomickém pohledu, e, tak lidé budou pořád trochu nespokojeni s tím, co je. Zároveň zde se pracuje se strachem a ta skutečně jako zhoršující se mezinárodní situace, takový evergreen všech dokumentů od doby, co já se té věci věnuji od roku 14, tak samozřejmě lidem nepřidává na optimismu a naději do budoucna. Kde dvě věci dohromady směřují k nějakému pohybu uvnitř evropské politické reprezentace, mohou směřovat i k nějakému pohybu na americké politické scéně. Izolacionalismus a neschopnost spolupracovat je samozřejmě špatnou zprávou, ale ono ve finále, když se podíváte na svět z nějakého nadhledu, tak změna mocenské rovnováhy a řekněme destrukce pravidel ve světě, povedou spíš k tomu, že ty bloky budou držet a budou pevnější. Mluvil jste o Koreji, eh, Severní Koreji, Rusku, můžeme mluvit o Číně a Iránu na jedné straně a eh, řekněme tomu demokratickému jádru eh, těch 50 zemí, které podporují Ukrajinu v současné době na druhé straně. A mezi tím je celý třetí svět, který si na tu věc stále ještě dělá názor. Ale ta domácí politika Sama o sobě tyhle věci nevyřeší. To vyřeší až mezinárodní politika a úsilí více zemí dohromady. Vy jste říkal, že mezi tím existuje ještě celý třetí svět, který se na tenhle konflikt nebo jako tohle směřování blokové stále dělá názor. Probíhá dneska ze strany vlastně jak NATO, tak té druhé vlastně Ruska Číny a nějaký boj, nějaká přetahovaná právě o ty nerozhodnuté země. A dělá se tím nějaká nová. Železná opona, dejme tomu, kdy se teprve postupně ukáže, kdo je za ní a kdo je před ní? Probíhá. A ten pohyb je od že úplného odsouzení ruské agrese na hačátku, to znamená hlasování v OSN ohledně odsouzení agrese Ruska vůči Ukrajině, kdy zabilo přes 145 zemí. Tak dneska vlastně tím posledním hmatatelným výsledkem je konference ve Švýcarsku Mírová, který se účastnili ukrajinská strana. A tam se podařilo přesvědčit více jak 80 zemí, aby podpořilo ukrajinskou cestu k míru. Ale ta samozřejmě sama o sobě nestačí. Je třeba časem k tomu míru nalézt i další partnery. Určitě Čína se bude snažit nějakým způsobem využít toho, že má blízko k Rusku. A máte pravdu, že probíhá i jakási, jakási mezinárodní přetahovaná pokud jde o ostatní země. Ta ale není jenom politická, ta je i, řekněme, vojensko-politická. Máte celou sérii půjčů v Africe, kdy často Rusko působí v zemích, které, kde byla dříve silná Evropa nebo některé evropské země. A skutečně může dojít k nějaké si blokové krystalizaci ve světě, kdy výsledkem budou jakési soudržné bloky, které spolu budou soupeřit o, o, o přízeň či nepřízeň dalších zemí. A Vlastně teď se v médiích hodně píše o vlastně nějaké sérii žhářských útoků po Evropě, něco, co se často nazývá jako nějaké hybridní působení, hybridní válka Ruska v Evropě. V Česku se o tom konkrétně mluvilo skrze zapálení vlastně pražského dopravního podniku nebo parkoviště autobusů. Nedávno jsme měli útok na obchodní dům ve Varšavě, v Británii. Zároveň se taky mluvím o tom, co jste vy teďka zmínil, různé půče v Africe a tak, kde, jak máme nahlížet vlastně i z pohledu na to, na ten konflikt, který právě teď probíhá a jakými nástroji uh, je veden. Je to tak, že probíhá válka na Ukrajině a měli bychom se omezit na tohle vnímání, nebo je to doopravdy nějaký konflikt z vašeho pohledu na globální scéně už? Rusko nikdy nevidělo válku na Ukrajině jako válku s Ukrajinou. A Rusko vidělo válku na Ukrajině jako válku s celým kolektivním Západem a zejména s NATO. A to, o čem mluvíte, já si myslím, že už je na čase se zamyslet nad tím, čemu vlastně říkáme hybridní působení. Tady v tom případě se jedná o jakési skryté, někdy vojenské, někdy řekněme nevojenskými prostředky provedené operace, ale operace kinetické. A když vám zapálí obchodní dům, kde mohou být lidi, nebo když někdo se pokusí zapálit depo dopravního podniku, tak by to mělo mít samozřejmě nějaké vážné konsekvence na mezinárodní scéně. A je jasné, že Rusko už jako vojenskými prostředky provedlo operaci ve Vrběticích, a to bylo přímo, za to byla zodpovědná GRU a výsledky všichni známe. Rusko provedlo útok chemickými zbraněmi v Londýně, v Salisbury. Rusko je schopné skutečně testovat Veškeré své nástroje pod hranicí článku 5 a je připravené testovat dál, pokud mu neřekneme: My o vás víme, byli jste to vy tady je nějaká naše společná reakce, včetně nějaké, řekněme, odvety v obchodní rovině, vypovídání diplomatů a podobně, ale nechat Rusko působit skrytě uvnitř našich zemí, ohrožovat životy našich občanů, by byla obrovská chyba. A proto já právě mluvím o tom, že do budoucna nás čeká skutečně daleko více práce tady v tom segmentu, než třeba hned teď nějaká velká světová válka konvenčního typu. Hmm. Vy říkáte, že je potřeba Rusku sdělit, hele, my víme, že jste to byli vy. Hele, já, když čtu ve zprávách nebo vidím ve zprávách informace třeba právě tady o tom, uh, Rusko platilo žháře za zapálení depa dopravního podniku. Uh, možná nebo existují stopy zatím, že stálo za zapálením obchodního centra ve Varšavě. Ale nemám k tomu žádné další informace, tak mě samozřejmě napadá, proč by tohle Rusko dělalo, jak moc vlastně víme, že zatím doopravdy uh, stojí Rusko. Jak vy se na to díváte, na té úrovni na to, když se o něčem jedná, je tohle brané jako daná věc, jakože máme dostatečně dobré informace, že podobné akce jsou dílem Ruska, nebo je to něco, na co se spíš právě máme dívat s velkou rezervou ještě, možná to Rusko bylo, možná nebylo, ale tohle není vlastně důvod, proč bychom měli se připravovat na nějakou větší eskalaci. Ono to souvisí s rozdělením mezi vnitřní a vnější bezpečností. Na to je organizací, která má kraje která vojenskou aliancí v první řadě. To znamená, reaguje na vnější ohrožení, na které zpravidla státy reagují podle svých uh, schopnost, uh, podle svých armádních schopností a podle fungování nebo pod po, po ministerstva obrany. Ty vnitřní věci jdou často poliny ministerstva vnitra, policie a atribuce těchto činností, to znamená veřejné, třeba veřejné sdělení, kdo za ně zodpovídá a co tím sleduje, ta je vždycky v režii toho poškozeného státu. On se musí rozhodnout, zda-li chce atribuovat sám, zda-li vůbec chce atribuovat, a nebo zda-li chce požádat třeba o solidaritu nebo společnou atribuci, to je vyšší forma té solidarity, ostatní spojence. Já jsem zastáncem toho, že čím více budeme atribuovat, tím zmenšíme ten prostor Ruska, aby se pohybovalo v šedé zóně, protože výhodou Ruska je, že dlouhou dobu nenese žádné konsekvence za své chování. Vyhodí muniční sklad v České republice a dlouhou dobu se vůbec nic neděje. Zároveň byly Odrobětit... vyučení diplomaté? No, ale ta dlouhá doba je právě do té doby, než Česká vláda oznámila, že ví o tom, kdo za ten útok odpovídá a následovala ta velmi silná jakoby reakce v podobě vypovídání diplomatů. Ale zároveň Kráje, myslím. Prosím? Zároveň věděla česká vláda o tom, kdo zatím stojí, protože ta komunikace, kterou známe aspoň z médií, je, že se to česká vláda dozvěděla teprve krátce předtím, než oznámila, kdo způsobil výbuchy ve vrběticích. V momentě, kdy česká vláda oznamovala, kdo zatím působí, tak vycházela ze Spravodajských informací bezpečnostní informační služby, která popsala nějakým způsobem, řekněme, způsobem, kterým pracují organizace tohoto typu, co se stalo identifikovala ty konkrétní pachatele, myslím, že Boširov a Čepiga se jmenovali, i toho důstojníka, který zatím stál, a řekla, jak tomu došlo. Já jsem tady měl briefing na základě informací Bisky, který informoval spojence o tom, jak tomu došlo, a pak přišla ta společná reakce, včetně usilovné práce české diplomacie na omezení pohybu exponentů ruských spravodajských služeb pod diplomatickým krytím po Evropě. V šengenském prostoru samozřejmě se můžete pohybovat volně a jste špion pod diplomatickým krytím v Ruské federace, tak, by se tak toho můžete zneužívat. A myslím, že je správně, že to Česká republika oslovila. Myslím, že by bylo i správně, že ten princip byl reciprocita, tedy ustanovme stejné počty na obou stranách a zmenšeme ty diplomatické mise proporčně. A je to věc, která se daří a Česká republika vnímá nějakou vyšší úlohu. Ale to nestačí. Ve finále v kyberprostoru například musíte být připraveni na nějaké kinetické, nebo kinetické, kybernetické působení, Zpátky vůči těm, kteří působí proti vám. A tady je dobrou zprávu, že se Česká republika byla součástí operace Dying Amber, tedy nějaké dohasínající uhlíky, a zareagovala spolu s americkou stranou na kybernetické útoky na naše území a ostatní státy, a poškodila infrastrukturu, která byla k těm útokům použita. Třeba jako jeden příklad mohu uvést. Hmm, to Takže je to jakási sekvence, je to sekvence eskalace, je to sekvence uh, odpovědi na nějaké skryté působení. Jediné, co spojuje zapálený stoch nebo uh, šíření nějaké nemoci uh, cestou, řekněme, cizí moci, a kybernetické útoky je to, že mají zůstat skryté a nemá být jasné, kdo za nimi stojí. Mají způsobit škodu, ale nepřevzít za ní zodpovědnost. A proto je třeba tady tu věc řešit tím, že je odhalíme a ideálně ještě veřejně ukážeme prstem na toho, kdo je dělá. Zároveň Rusko testuje státy na to více způsoby. Můžeme se bavit právě o podobných operacích, které mají zůstat skryté, také o kyberútocích, ale taky vidíme, poměrně jasné vlastně narušování uh, prostoru státu na to. Ať už jsou to uh, vlastně narušení vzdušného prostoru, nedávno se hodně řešilo uh, přemístování bojek v Balckém moři uh, Ruskem a často se to vykládá právě jako něco, kdy Rusko zkouší, kam až může zajít. Máme stanovené, kam až vlastně v tomhle Rusko může zajít. Tam třeba co se týče toho narušování vzdušného prostoru, tak v komentářích na internetu často zaznívalo, když se Rusko pokusilo ze Sýrie překročit turecký vzdušný prostor, tak byla stíhačka okamžitě zničená a znovu se o nic podobného nepokoušelo v budoucnosti. Existuje v NATO nějaké podobné odhodlání, že přijde moment, po kterém, když znovu Rusko s třeba naruší vzdušný prostor zemí na to, tak půjdou k zemi, nebo tady ta odpověď od nás nikdy nepřijde? Tak tady na tom tureckém příkladu vidíte, že Rusko se umí z těch situací poučit. Vy jste zmiňoval ty změny bojí, které se týkaly, myslím, jako teritoriálních vod a hranice na řekách v baltském prostoru a tady jste viděli, s jakou Intenzitou se to řešilo a pak to okamžitě ustoupilo do pozadí, protože Rusko už se znovu o podobné věci nepokoušelo. Byl znovu nastolen status quo, obnovena ta hraniční linie, ale ta hra je samozřejmě velice nebezpečná, protože máte hranice jako čáry na mapách a máte hranice v prostoru, to znamená nějaká hraniční značení, a posun nebo manipulace s tím hraničním značením vyšle signál, že někdo spochybňuje vaše území. Ale k tomu bylo potřeba, aby Rusko mělo nějaký jako nárok, který vznáší pravidelně. Ani z takového potom nebylo. Byla to pouhá zkouška toho, jak budeme reagovat. Narušování vzdušného prostoru je věc absolutně neakceptovat je jasné, že každá členská země, k tomu nepotřebuje alianci, může vojenské letadlo, které naruší její vzdušní prostor, sestřelit. Samozřejmě zdali jsme v historii případy, kdy došlo k sestřelení civilních letadel, Kál 008 80. léta, Ruská federa nebo Sovětský svaz je jeden z těch nejzajímavějších případů, ale za mne je důležité, aby ochrana vzdušného prostoru byla stoprocentní a Rusko se podle toho potom ve finále e, zařídí. Ale nyní, e, vzhledem k konfliktu na Ukrajině, alianční země pomáhají Ukrajině s ochranou ukrajinského vzdušného prostoru. Těm těch narušení je daleko více. Logicky, tam probíhají útoky různými prostředky. A ta hlavní šance, řekněme, bránit Rusku v nějaké další expanzi, se odehrává právě tam. A proto generální tajemník řekl, máte nějaké kapacity v ochraně vzdušného prostoru a nebudete na základě toho, že je pošlete na Ukrajinu plnit nějaké alianční předpisy, udělejte to, prosím, protože to je uh, náš hlavní zájem teďko. Česká republika ty prostředky dalekého dosahu v dispozici nemá, mají je jiné země a je skvělé, že i na samitu patrně dojde k ohlášení dalších příspěvků k ochraně ukrajinského vzdušného prostoru. Zároveň je vlastně Jeden z argumentů, proč uh, státy i Evropské unie, včetně Česka, pomáhají tak intenzivně Ukrajině, je to, že často zní něco ve smyslu, uh, Rusko se zastaví tam, kde bude zastaveno. Nedá se očekávat, že uh, když by vyhrálo na Ukrajině, tak nepůjde dál. Když přistoupíme tady na tu logiku, že se Rusko zastaví tam, kde bude zastaveno, uh, Dá se teda očekávat třeba, že příště už neuslyšíme zprávu o tom, že ruské stíhačky narušily polský vzdušný prostor, ale že v něm byly sestřeleny? Očekávat se to dá. Přineslo by to asi jasný signál o tom, že tu je politická vůle i schopnost. Jestli to nastane, nedokážu teď dopředu predikovat. Za mě ta hodnota odstrašení je tady v tom případě nesporná. Ale zrovna tak se nebojme využívat toho, že Rusko je vlastní agresí chyceno v ukrajinském bojišti a tam je samozřejmě možné pomáhat Ukrajincům, aby se střelovali vzdušné cíle nejenom na tu zemí Ukrajiny, ale i na tu zemím Ruska. Zároveň je tohle třeba debata, která intenzivně mezi vámi vlastně zástupci jednotlivých zemí na to probíhá, kdy teda zareagovat ostřej, než jsme to dělali dosud, jestli do teď Slyšíme, že ruskou stíhačku eskortovali stíhačky zemí na to třeba pryč ze vzdušného prostoru. Tak jak vy se bavíte o tom, kdy dát ten signál mnohem jasněji a zasáhnout? to má, myslím, několik rovin ta naše debata. Je to téma, které, kterému se věnujeme, a to jak ve fázi jako reakce na světové děje tady v té oblasti, tak i ve fázi cvičení aliančních. A je to něco, co má právní rovinu, to znamená aplikace článku 5 o kolektivní obraně, to znamená ochrana vzdušného prostoru jako záležitost jak společná, tak částečně i jednotlivých členských zemí. Má to rovinu praktickou, to znamená posilování obrany vzdušného prostoru po té linii zemí, které sousedí s konfliktem na Ukrajině. Ale má to i nepominutou a důležitou rovinu vojenských kanálů komunikace. Protože to nejhorší, co se může stát, je, že na základě, řekněme, funkčních reakcí dojde k eskalaci, kterou politicky nikdo nechce. To znamená, i zachovávání linky komunikační mezi třeba vojenskými autoritami Aliance a Ruskou federací je velmi důležitým prvkem toho celého systému. Protože někdy se stává, že svět se snaží udržet. Řekněme mír, nebo uh, nepostoupit do té konfliktní fáze. A díky chybám, vrstveným chybám na nižších úrovních, ta eskalace bez tak nastane. To znamená, udržování té eskalační roviny pod politickou kontrolou je další důležitá věc při debatách o alianční ochraně vzdušného prostoru proti hrozbám z pozic balistických či leteckých prostředků protivníka. Na jaké úrovni eskalace mezi zeměmi NATO a Ruskem dnes vlastně jsme? Je to v nějaké, dejme tomu, jako. Zeleném prostoru, kdy víceméně máme uh, klidný spánek, že zrovna teď žádná zásadní hrozba neprobíhá v nějakém oranžovém, nebo jsme vlastně, když Putin často mluví právě nedávno opět o používání jaderných zbraních, tak to v NATO vyvolává už nějaké červené kontrolky. Hele, tady musíme dávat obrovský pozor, aby jsme to opravdu nedotáhli k nějakému konfliktu, který by uh, se vlastně vymkl už tomu eskalačnímu žebříčku a přerostl do něčeho neakceptovatelného. Oddělujeme vždycky tu jadernou rovinu, tedy rovinu strategických zbraní a rovinu konvenční eskalace od sebe. To jsou věci, které rozumné země nesměšují a neprolínají. Rusko samozřejmě přidává většinou ústy Medvedeva vždycky nějakou velmi ostrou jadernou rétoriku a na tu není možné reagovat. A je tak krajně nezodpovědná, že se na ní reagovat nemá. Je dobré, že Čína tady v tom, myslím, hraje roli někoho, kdo tlumí ty ruské ambice a nezodpovědné chování. A zároveň s tím buďme vědomi toho, že alianční pozice vůči konfliktu na Ukrajině a vůči Ruské federaci je jasná. My nejsme účastníky toho konfliktu, ale všemi možnými prostředky podporujeme ukrajinskou obranu. To je, myslím, Ideální popis toho, co se děje, ale pak jste vyzmínil hrozně důležitou věc, a to jsou přímé ruské, uh, ruské uh, operace uh, vůči našim zemím. Vys, uh, poslední děje v Praze, uh, ve v Vilniusu i, i jinde v Německu, například. To jsou ty hořící fabriky. A tady prostě budeme muset reagovat sice nevojensky, ale velmi silně, abychom chránili naše, uh, naše lidi, uh, naší, uh, naší infrastrukturu. A naše vnitřní fungování. Jak se o tom vlastně protože v médiích, v nějakém veřejném prostoru, právě často zaznívají argumenty o tom, že Putin vyhrožuje jadernými zbraněmi a že zároveň v jeho myšlení, když něčím dlouho vyhrožujete, ale neuděláte to, tak se ukážete jako slabý. Vůdce hodně lidí z toho odvozuje, že tady to riziko jaderné eskalace opravdu je. Na té úrovni na to, jak probíhá přemýšlení o tom, proč by vlastně Vladimir Putin použít neměl. Nebo proč to neudělá? To je věc, která se skutečně ani neřeší, bych řekl, v podcastu, ale věřte, že je to jako téma vojensko-politické docela zásadní. Ten jaderný signaling, nebo to vysílání těch jaderných signálů, je disciplína nejvyšší strategická. Česká republika je země, která do jaderného klubu nikdy nepatřila. Její role v tom je, myslím, odpovídající naší velikosti desetimilionové země. A my samozřejmě jsme vždycky plně za tím signálem, který aliance vůči Rusku vyšle. A já jsem rád, že doposavat ty signály nejsou eskalační, navzdory tomu, že třeba Rusko prokazatelně rozšiřuje okruh jaderných zemí o Bělorusko. To je ve svém podstatě velmi, řekněme, nepřátelský krok vůči Evropské. Bezpečnostní architektuře, architektuře v oblasti uh, jaderné, jade, užití jaderných zbraní, kdy Rusko se rozhodlo sdílet své uh, kapacity s Běloruskem a činí k tomu nějaké následné uh, kroky. Ale uh, ta celková snaha míchat do agrese jednoho člena Rady bezpečnosti vůči svému slabšímu sousedu uh, jaderné vyhrožování vůči zbytku světa, ukazuje i jistou formu zoufalosti Ruské federace v tuto chvíli. Ono je to skutečně neadekvátní. A když si představíte ruské cíle před dvěma lety, Ukrajinu dobudeme za 14 dní a situaci dneska, tak on to samozřejmě vypovídá o ruské neúplně dobré schopnosti vyhrávat ty konvenční války a proto se často Rusko uchyluje k nějakému jadernému strašení. Ale já bych nechtěl přilévat olej do ohně tím, že na to budeme z jakékoliv pozice reagovat. Byť oceňuju ten odborný zájem ze strany vašeho podcastu o tu jadernou problematiku. Řeknu k ní ještě ty základní teze. Dokávat budou existovat jaderné zbraně, tak Severatelská aliance bude jadernou aliancí. My se spoléháme na jaderný deštník, které, který dostáhly zejména Spojené státy a Velká Británie, ale částečně na něm participuje i Francie. Je dobrou zprávou, že Česká republika v tom tom světě nejistot může spoléhat na alianční jaderné ostrašení a tak tomu bude i dále. Není zde žádný pohyb směrem k nějaké přesnější deklaraci nebo zamezení do budoucna užití zbraní jaderných jako první. A ta věc má i globální rozměr, nejenom o Rusko, jde o Čínu, která v tuto chvíli prochází fází velmi silného navyšování svých jaderných schopností, možná největšího v historii a to samozřejmě ke stabilitě světa do budoucna nepřispívá. Zejména uvážíme-li to partnerství bez limitu, jak tomu říkají Xi Jinping a Vladimír Putin, Kdy Rusko a Čína tady v těch otázkách úzce spolupracují. Ale eh, přece jenom jsou to otázky vysoké strategie a Česká republika v nich zastává jenom nějakou eh, roli. Až budu v akademii eh, a ve veřejném prostoru, budu mluvit bez zodpovědnosti velvyslance při NATO, tak vám k tomu zchutí řeknu ještě nějaké další úvahy, ale v tuto chvíli bych eh, vlastně nechtěl eh, dál eh, hovořit o tomto tématu. Dobře, beru to jako možnost. A... Dalšího setkání v podcastu posuneme se k dalšímu tématu, a tím je to, že obrana aliance potřebuje konkrétní vojenské kapacity na to, aby se mohla bránit. V současné době se dost často bavíme o tom, jaké produkční zbrojní kapacity má Rusko, jaké proti tomu mají země Evropské unie, Spojené státy, země na to. Jak se na té alianční úrovni plánuje to, aby jsme vlastně byli dostatečně silní v množství zbraní, munice a tak dál právě proti Rusku nebo pro nějaký takový konflikt. Je to čistě otázka národních států nebo už začíná po minimálně po začátku války na Ukrajině plánování a nějaká koordinace i na té alianční úrovni, kdo co bude vyrábět, to, že toho budeme mít dostatek? Je to věc, která má silný mezinárodní rozměr, dokonce bych řekl rozměr transatlantický. Je to nesmírně zajímavá oblast. I na samitu patrně bude určitá část výstupů se týká takzvané jako industriální základny, ať už mu říkáme transatlantická, nebo euroamerická, nebo evropská americká. Je bezesporu jasné, že jsme si sáhli na dno v mnoha oblastech výroba munice, systémy protizdušné obrany jsou jenom dvě, dva příklady za všechny. Bez funkčního obraného průmyslu, který je vnitřně interoperabilní, nelze vést konflikt velkého rozsahu. To je velká šance i pro Evropu, která navyšuje obrané rozpočty a logicky chce na tom budoucím, budoucím vyzbrojování mít nějaký podíl, aby se dala dohromady a začala fungovat. A k tomu je potřeba dát společný impuls tomu trhu pomocí objednávek více hráčů na delší časové období, aby došlo k investicím. Dneska obraný průmysl částečně investuje, ale není to tolik, kolik si třeba státem mysleli, že bude investovat a je potřeba budovat nové kapacity a tím skutečně efektivně bráníme nejenom Ukrajinu pomocí té materiální pomoci, ale i budoucí stabilitu a mír tím, že budeme na ten konflikt připraveni. Vojáci mají k tomu za úkol naplnit ty plány z Madridu konkrétními silami a prostředky. Tady se bude objevovat v tom aliančním předsamitovém hemžení nové číslo. To číslo je půl milionu vojáků ve vysoké pohotovosti, je to o 200 tisíc více, než to bylo v předchozím roce. Zároveň k tomu je ještě číslo, které pochází už z dřívější doby, ale týká se vzdušné domény, 1440 bojových letounů. Další číslo je pro tu námořní doménu, nějakých 250. Hladinových lodí a ponorek, které jsou v té nejvyšší pohotovosti. Tím neříkáme, co všechno mají státy k dispozici. To je pouze to, co bude k dispozici v té pohotovosti do 10 dnů nebo do 30 dnů přímo na místě. Aliance má nové plány specifické pro ty jednotlivé úzlové oblasti, ať už se jedná o Sever nebo Černé moře nebo Balcký prostor nebo pozemní ochranu spojenců na východním křídle. A aliance má i nový systém varování, nový systém že jo, distribuce rozkazů, nový systém té komunikační a velitelské struktury. A můžeme očekávat, že aliance bude za dva, tři roky ještě v daleko větší kondici než je teď. A teď už je v daleko lepší kondici než byla před vypuknutím toho konfliktu. Ta rychlost, jakou probíhá ta generační adaptace na útok na Ukrajině, je velmi dobrá. Ale zároveň si musíme uvědomit, že za zlomek hodnoty budování toho celku získáváme reálnou hodnotu podporou Ukrajiny, která brání Rusku a ptal jste se, jestli naši lidé mohou klidně spát. Mohou. Dokud je Rusko hluboko v konfliktu na Ukrajině a nevyhrává, tak mohou klidně spát. Jak probíhá konkrétně vlastně ten kontakt mezi alianční úrovní a mezi těmi zbrojaři v jednotlivých státech NATO? Jsou tam nějaké jako kontakty přímé, nebo to všechno jde skrze to, že na to se domluví na tom, jak je potřeba zbrojit a jednotlivé státy už se baví potom dál? Je tam oboje. Jednak ty alianční standardy, kolik má být na skladě, jak budou vypadat ta nová struktura sil, kolik bude spotřebovat munice, to je ten základní vstup, ale pak je tady třeba alianční agentura pro, pro společné nákupy, takzvaná NSPA, která může dát dohromady poptávku několika zemí a takový hezký příklad úspěchu je, že čtyři alianční země, myslím, že to je Německo, Nizozemí, Španělsko a Polsko, objednali tisíc raket pro systém Patriot nejnovější generace a na základě té velké objednávky za více jak 5 miliard euro dojde k vybudování nové produkční továrny na rakety Patriot někde na jihu Německa. To je podle mě skvělý příklad toho, jak by se to mělo dělat. Je to ale americký systém, tak samozřejmě některé země se toho neúčastní s tím, že by třeba radši budovali své vlastní systémy a, a, a může tu vzniknout nějaká evropská iniciativa podobného typu. Za mě to není otázka toho, kdo bude dominovat trhu, je to otázka toho, jak ten trh pomocí vnitřní konkurence a pomocí inovace přinese schopnosti. Které ubrání všechny členské země aliance v rámci interoperabilního systému. Často se stává, že ty firmy mají daleko větší zájem na třeba vlastních budoucích zjistích, než na tom, aby ty zařízení byly skutečně interoperabilní. Příkladem může být dělostřelecká munice, která nebyla plně interoperabilní a není v konfliktu na Ukrajině, přestože má být podle stejné ráže 155 mm zaměnitelná v jednotlivých kanonech, které munici používají. Uh, vy jste mi vlastně nahrál na téma, které jsem chtěl řešit. Ona válka je pro jedny obrovská tragédie, pro druhé, když budu trošku cynický, a možnost obrovského výdělku. A vím, že uh, právě tady tahle otázka, kde se budou konkrétní zbraně vyvíjet, která země díky tomu posílí svůj obraný průmysl, může přinášet nějaké rozkoly mezi jednotlivými zeměmi. Nakolik tohle na úrovni na to probíhá, že tam je opravdu jako vypjatá politická debata, jestli to bude to, co se bude společně nakupovat právě americké patrioty nebo nějaké německé rakety nebo v otázkách tanků, jestli to bude právě Francie, Německo, Amerika, kdo je bude dodávat tak částečně se to může promítnout do, řekněme, síly těch prohlášení o té industriální bázi, jestli ji budeme říkat transatlantická nebo třeba evropská a severoamerická, to může být jakýmsi signálem. Souvisí to se vztahem NATO a Evropské unie a souvisí to i s tím, že obraný průmysl není oblastí, kde by ten trh fungoval stejně jako jinde. Tady máme jakýsi monopol na straně zákazníka, protože munici, ráže 155 a další vojenské vybavení kupují jenom státy. To nemá pluralistický trh, kde by to nakupovali i jiné subjekty. Státy se mohou domluvit, že budou preferovat svůj obraný průmysl, obraný průmysl z Evropy, obraný průmysl z celé té oblasti, ale problém té dohody je, že nepřináší tu kýženou konkurenci. Když je ten trh malý a vy se rozhodnete, že se upíšete k nějakému jednomu řešení, které vyvinete za 10-15 let za obrovských jako nákladů a pak to jedno řešení neodpovídá době. A vidíte sám, když se věnujete konfliktu na Ukrajině, jak rozdílné jsou představy o tom, jak bude válka vypadat a jak válka skutečně vypadá, tak ztrácíte. Pokud máte Tržní prostředí, které vyžaduje samozřejmě větší množství peněz a určitý rozměr, a tam spolu soupeří různá řešení, tak máte pak z čeho vybírat. A já se jenom prostě obávám toho, aby se Evropa v tom svém přemýšlení nezamkla k těm monopolům nebo kvazimonopolům a neumenčila ten podíl toho skutečného reálného soupeření na trhu s obranými schopnostmi. Jsem přítelem decentralizace, myslím si, že spousta těch technologií, které užíváme na Ukrajině a mají jsou efektivní, tak pocházejí z normálního civilního průmyslu, jako příklad mohou uvést drony, akustické senzory, silné využívání AI pro identifikaci cílu na bojišti. To jsou všechno věci, které, kde nám může jako zdravý průmyslový sektor a inovativní sektor skutečně výrazně pomoci. A nepodlejme tomu, řekněme, až jako bych řekl, socialistickému a, Působení v této věci, kdy se státy dopředu rozhodnou a naplní pak nějaký plán a bude z toho věc, která v podstatě není postavena na soupeření, ale na dopředu daném politickém rozhodnutí. Jako příklad takového projektu můžu říct třeba Evropský Eurofighter, který je hlediska nákladu a schopností někde daleko za současným stavem vývoje v této oblasti. Mm -hmm. uh, jakou šanci vlastně? Uh něco získat v tomhle soupeření mají země velikosti právě České republiky, protože často se mluví o tom, že právě německý zbrojní průmysl, francouzský zbrojní průmysl, americký, britský, jsou velmi silné, často dominantní a že tyhle země si podobné jako zakázky v, v obraně nechtějí nechat ujít. Jakou roli tam pak může hrát Česko a třeba jako naše snaha taky se na tom trhu prosadit? Překvapivě poměrně značnou. Česká republika je velkým investorem, začala, myslím, teď výrazně ve světě působit v oblasti malorážové munice, což není úplně na tom nejvíc high-end části toho spektra vývojového, ale je to věc, která bude vždycky potřeba, je to tak, myslím, jako plně. V rovině ambicí. A zároveň s tím máme spoustu firm, ať už v oblasti třeba analýzy i mintu, nebo máme vlastní letadlo L39, nové generace. Máme firmy, které se věnují spojařině, rušičkám, jak se tomu říká, elektronickému válčení. A můžeme přinášet zajímavá řešení, samozřejmě podpora. Té vlády tomu obranému průmyslu je důležitá. I uvolnění prostředků, protože často banky do nedávna, a já jsem rád, že se to podařilo výrazně změnit, nechtěli financovat obraný průmysl. A můžeme v tom najít i jakousi jako naši novou prosperitu. My jsme země, která měla velmi silný obraný průmysl za první republiky. My na to nějakým způsobem navazujeme a hlavně víme, že nás to skutečně chrání a činí i zajímavým partnerem pro ostatní a stabilizuje toto to naše prostředí a přináší to ekonomickou prosperitu. Já tam vidím šanci obrovskou. A zejména tehdy, pokud tam bude více jako jasných pravidel, zejména pro nějaké, řekněme, menší a střední podniky, a pokud, a já tady jsem zmiňoval investice do oblasti malorážové munice, pokud budeme respektovat, že ten skutečně správný prostor je ten transatlantický. A Česká republika je velkým investorem ve Spojených státech a zároveň Česká armáda je docela značným odběratelem i amerických zbrojních řešení, takže je naprosto logické, že i tahle ta linka bude do budoucna zohledněná. Je to, je to oblast, v které se uplatní spousta mladých lidí a ty věci, které se vynalézají v obraném průmyslu, tak často potom působí i v tom civilním užití. Jediné, co se změnilo, je, že státy už dnes nejsou tím vedoucím v tom inovativním závodě. To už je dneska soukromý sektor. Vidíme to třeba v kosmických kapacitách, kdy Spojené státy plně privatizovaly tuhle oblast a dneska těží z toho, že mají konkurenci na trhu, mají ta nejlevnější řešení pro, řekněme, Dosta, toho, aby se dostala zařízení na oběžnou dráhu a jsou daleko před všemi ostatními soutěžícími třeba v oblasti toho pomyslného vesmírného závodu. V poslední době často slýchám vlastně otázku zbrojní autonomie respektive konkrétně nějakých autonomních dronů drony začínají být na ukrajinském bojišti vlastně za poslední dva roky něco, co naprosto mění podobu té války a v poslední době se víc a víc mluví o tom, že kvůli rušičkám je potřeba, aby na velkou vzdálenost zamykali své cíle a vlastně už bez možnosti rušení dokázali na cíl doletět sami a rozpoznat vlastně kde zasáhnout a spolu s tím se právě zvedá to téma autonomie zbraní, autonomie dronů, vývoje tady těchto systémů. Je to třeba něco, protože je to otázka, o které se mluví, že může totálně změnit v blízkých letech válčení. Je to něco, co se bude třeba probírat i na tom Washingtonském summitu NATO za týden? Částečně ano, protože třeba na to založilo nový fond pro, pro obrané inovace, který bude samozřejmě do této oblasti. Také třeba investovat. A ona ta oblast v sobě nese jako kulminaci vývoje v různých segmentech e, průmyslového vývoje a vědy. Ona závisí na miniaturizaci, třeba ty drony závisí na masové výrobě, vy jste schopni vyrábět velké množství. A tou poslední revolucí je používání, řekněme, algoritmu umělé inteligence anebo autonomie po stránce chování toho stroje na bojišti. To úplně zásadní je, že tím šetříte živou sílu. Dneska v podstatě skutečně budoucnost už přišla, protože často ukrajinská strana a možná do jisté míry i Rusko má vojáky, kteří se dominantně věnují tomu, že třeba ovládají ty drony, které se ovládají pomocí těch virtuálních přilep na takzvané first View, tedy z pohledu samotného pilota, a tím můžete skutečně přinést na to bojiště úplně novou kvalitu, která vám pomůže vykompenzovat třeba nižší kvantitu, kterou máte, máte k dispozici. A tady je právě ten soukromý sektor lídrem, protože většinu těch základních součástek bohužel už Vyrábíme třeba v Číně a budeme se muset jako Západ nebo jako euroatlantická civilizace znovu naučit některé základní věci pro ten obraný průmysl vyrábět na svém území. A bude tady i taková segmentizace toho trhu. Každá země bude chtít mít ty základní věci vyráběné doma. Bavíme se o vestách, malorážové munici nebo munici do 30 mm, nějaký základní vozidla, nákladňáky a podobně. Pak tady bude nějaký střední segment, tank, obrněné vozidlo pěchoty nebo, uh, uh, nebo bojové vozidlo pěchoty, uh, uh, stíhačka a tam prostě pojďme se dohadovat ve více zemích, ale ideálně, aby těch řešení bylo víc, aby zkrátka spolu byli v nějaké konkurenci a tahali se navzájem nahoru, ale musíme respektovat, že vývoj a výzkum těchto platform je nesmírně náročný a jedna třeba menší země na ně nedošáhne. A pak je tu úplný high-end a tady prostě není nějaká velká pluralita dodavatelů. V tom úplném high-endu jsou Spojené státy, do jisté míry třeba částečně Izrael a tam prostě budeme muset dlouho investovat, Abychom se dostali na jejich úroveň. Když na Izrael dopadaly v 90. letech první rakety uh, Skat, možná si pamatujete tu hrůzu, uh, tak Izrael učinil zásadní rozhodnutí. My jako Izrael vyrobíme účinné prostředky tady v té oblasti. A vyrobili Iron Dome, a vyrobili uh, rakety Arrow a David Slink a všechny ostatní věci, které dneska svět obdivuje, které chrání jak před primitivními raketami Hamásu, tak před iránskými raketami, které v obrovské množství nedávno zautočily na Izrael. A zahynul u toho jeden člověk. Jistě vzpomínáte na ten velký útok. A ten zároveň přináší otázku zdrojovou. To znamená, dneska v tom světě, kdy protivzdušná obrana je nesmírně drahá, se vyplatí útočit a obrana je vůči tomu útoku násobně prostě dražší. Podobný nepoměr panuje třeba i v kybernetických útocích a je to další věc, která stojí, stojí za zmínku. Ale nepodceňujme vztah mezi soukromým sektorem, průmyslem a státy. Protože skutečně ten nejzajímavější kvas probíhá právě mimo tu státní oblast, ačkoliv dříve tomu bylo třeba v 60. letech úplně naopak a NASA byla na špici světového vývoje. Dneska je to prostě jinak, a je to už Elon Musk nebo Jeff Bezos a nebo jiní hráči na tomto poli. Uh, v otázce vývoje právě třeba té, té, té autonomie dronů nebo těch autonomních dronů uh, je tam Česko jako země, která se o to nějakým způsobem výrazněji pokouší a která třeba i konzultuje s NATO, jestli by naše řešení mohly hrát větší roli v alianci. Já jsem tady měl několik delegací českého průmyslu, včetně těch, co ty drony vyrábějí. Umožnil jsem jim, aby se potkali s lidmi, co plánují obrané schopnosti, s lidmi, co nakupují, s lidmi, co investují do inovace. Česká republika stojí na dobré výchozí pozici i tady v tom. Nejsem ale úplně odborník, takový že bych vám jmenoval tady jednotlivé firmy, asi by to ani nebylo úplně vhodné, ale máme spoustu chytrých lidí. Jsme velmoc, pokud jde o třeba počítačovou bezpečnost a vývoj softwaru. A nakonec ten software uh, bude možná to úplně nejklíčovější v té oblasti uh, chování a vývoje dronů protože to máte stejně jako u mobilních telefonů, kdy prostě nakonec jste zamčeni v tom jako softwarovém prostředí a ten hardware, ten se tomu vždycky už nějak podřídí. Dneska třeba na Ukrajině, pokud je o detekci dronů ruských na, Ukrajinsk, na Ukrajinu přiletajících, tak jsou to akustické senzory ve velkém množství překryté nějakou AI vrstvou, která identifikuje ty cíle a připisuje jim ty, ty znaky, aby ta ukrajinská obrana mohla racionalizovat a na ty levné prostředky protivníka používala vlastní levné prostředky většinou Nějaké traky s velkorážovými kulomety a moderním systémem zaměřování a likvidace toho cíle. Tohle je skutečně oblast, kde i menší země může přijít s neuvěřitelně inovativním řešením. Otázka je, jestli je kapitálově silná na to, aby to řešení udržela. Často i české špičkové podniky nakonec potom přecházejí třeba do rukou někoho jiného. Evropa takto ztratila, myslím, dominantního výrobce mobilních telefonů Nokia. A je vlastně není bez zajímavosti, že v Evropě se žádný úspěšný mobilní e, telefonní přístroj e, nevyrábí. Dneska ty dominantní řešení jsou z, z Jižní Koreje a ze Spojených států. A myslím, že by bylo samozřejmě dobré, kdyby Evropa občas e, e, se soustředila na produkt, protože lidé vnímají ten produkt jako něco, na co si sáhnou, znají to. Dneska zkrátka, když se baví o protivzdušné obraně, tak mluví o Patriotech nebo o systémech IRST nebo, e, nebo dalších. A a je skvělé, když máte nějaký výsledný celek s plnou přidanou hodnotou, s plným cyklem i na evropském kontinentu. A Spojené státy budou, řekněme, tuto věc podporovat, protože ona potom přivede. Evropu K dospělosti v oblasti obrany a ostrašení a přivede do Evropy skutečné schopnosti a schopnost se organizovat tak, aby Američané mohli využívat své schopnosti třeba i někde jinde, kde jich je potřeba. Když se zaměříme ještě na závěr na ten blížící se summit na to, co podle vás budou ty nejsložitější témata k vyjednání a k dosažení nějakého finálního kompromisu? Tak určitě nejsložitější rovnice bude vlastně přesvědčit Rusko, že pouhým bojem na Ukrajině ničeho nedosáhne. Zatím musí být silný balíček pro Ukrajinu. Ten balíček už teď bude mít tu misi pro Ukrajinu, která je relativně robustní, bude více jak 700 vojáků ve velitelství výzbádenů, bude to využívat všech aliančních výhod... Aliance jako organizačního rámce pro, pro obranu, i alianční znalosti, třeba zejména při budování sil, budování interoperability uvnitř ozbrojených sil, plánování. Zatím bude nějaký finanční závazek, který přinese čerstvé peníze pro pomoc Ukrajině, bude tam vysoký představitel, který bude působit v Kijevě. Je to takový balík. A k tomu balíku je ještě ta naděje v podobě jasného jazyka, který potvrdí ukrajinské budoucí členství v Severoatlantické alianci. Ale ten, tyto dva dokumenty jsou pořád ještě v předmětem naší práce. To znamená oznamovat jakékoliv další detaily v tuto chvíli bylo předčasné, ale bude to možná to nejtěžší a zároveň to, na co svět nejvíc čeká. Ta jednodušší část je přesvědčit svět, že aliance je úspěšná. Tady je naprosto zásadní číslo, že 23 spojenců bude vydávat více jak 2% na, obrany, na obranu v roce 2024, v letošním roce, přičemž v roce 2014 to bylo pouhých 3 spojenci. A tou poslední částí je vztah aliance ke světu, zejména k partnerům v oblasti Indo-Pacifiku, v tom globálním soupeření, o kterém jsme tady mluvili na začátku, kdy se svět rozpadá na jakési zájmové bloky, a ten náš úspěšný, řekněme, úspěšný moc spolupráce, zejména s indopacifickými partnery, ale nejenom, tam jsou partneři z nejvíce ohrožených zemí mezi Evropou a. Ruskem, ten Balkán například, a pak tam jsou partneři z Afriky. A ti všichni budou součástí toho velkého samitu, který oslaví 75 let nejúspěšnější aliance na světě. Ale jak jsem řekl, nejtěžší a nejdůležitější část toho samitu se týká našich vyjádření a konkrétních dodávek k Ukrajině. V poslední době se často ozývá, že se strany Spojených států je požadavek na nějaký závazek evropských zemí v alianci, že Spojené státy budou dál pomáhat uh, řešit intenzivně náš problém, který máme s Ruskem, ale chtějí jakousi garanci, že evropské země budou stát po boku Spojených států v případě, že by Čína napadla například Tajvan. Je to něco, co se řeší? To je to něco, co se očekává, protože celý smysl aliance je, že vy zájmy toho celku dáváte minimálně na roveň vlastním zájmům, vlastním národním zájmům té které konkrétní země. My jsme byli vždycky ti, kdo říkali, jestli Spojené státy chtějí hovořit v alianci o Číně a na růstu čínské moci a čínské podpoře Ruska v agresi na Ukrajině, tak je to dobře. A to, že to chtějí Spojené státy, je. je co, co by, co by nás opravňovalo k tomu, aby jsme to nerespektovali. A zrovna tak, třeba debata o Rusku, která je jako velmi v silném objektu zájmu členů na východním křídle, tak samozřejmě očekáváme od těch ostatních spojenců, včetně těch, řekněme, co se orientují třeba tím jižním směrem, že budou respektovat, že Rusko je pro nás tou zdaleka největší hrozbou. Ale jsme připraveni i vůči těm spojencům, kteří sledují jich, činit kroky, které jsou vůči třeba nelegální migraci nebo vůči růstu hrozby terorismu. A tam někde na pomezí ruska terorismu a řekněme nových výzev, jako je Čína, tam najdete tu alianční jednotu a bylo by dobré, kdyby každý dokázal mít pochopení pro ty druhé dříve, než začne řekněme, ultimativně prosazovat své vlastní požadavky. A v tom my Česká republika dosáhla dobrého redome, a je to země, na kterou je tady v alianci spolech, a která zatím svým slovem má většinou i nějaký čin. Tady česká muniční iniciativa byla hodně uh, silně rezonovala. A já jenom doufám, že to všechno vydrží, že vydrží transatlantické vztahy a že Aliance bude moct oslavit i další velká výročí jako takové základní garance naší svobody, prosperity a možnosti žít v klidu a v míru, protože Alianci za těch 75 let její existence nikdo nenapadl její základní fungování zůstalo netknuté a doufáme, že tomu tak bude i nadále. Mluvil jste o tom, že byla pozitivně přijata třeba Česká muniční iniciativa, nicméně teďka se stále častěji ozývá, že vlastně veřejnost nemá informace o tom, jestli se daří nebo nedaří z nějakých stran, se ozývá, že, se, že není úplně jisté, že do toho ty země, které přislíbily účast ve výsledku půjdou. Jak se v současné době státy na to dívají tady na tu Českou munič. Iniciativu. Je to brané jako stále jako na jiný úspěch, nebo už to začíná být něco přijímaného s rezervou? Tak pro mě bylo nejdůležitější, že teď v, květ, teď v červnu dorazila ta první várka munice na Ukrajinu. To samozřejmě byla zpráva, na kterou všichni na pětě čekali a teď je tu další závazek, to znamená dodávat o něco vyšší množství, než je ta první dávka, která byla, myslím, 48 000 velkorážových nábojů. Dodávat každý měsíc o něco vyšší částku, nějakých 60 až 80, kontinuálně, což by mohlo být základem lepšího narovnání ukrajinských možností v oblasti vedení boje, kdy ten nepoměr stále zůstává třeba jedna ku třem ve prospěch Ruské, Ruské federace. Je to nesporně úspěch, protože to přišlo, řekněme, včas nebo na poslední chvíli, jak to bude pokračovat dál, to už je věcí dalších partnerů, kteří se do toho přidají a věcí komunikace vlády. Já řeknu všechno, co mohu říci, vždycky jsem se snažil být maximálně transparentní vůči veřejnosti. Je to věc, která je dobrá a navíc nám ukazuje cestu i třeba pro ten náš obranný průmysl, protože v rámci té iniciativy došlo i k navýšení našich vlastních výrobních kapacit pro tu velkorážovou munici a situace v naší republice se tady v té oblasti také zlepšila. Zároveň se očekávaly spíš stovky tisíc kusů té munice. Teďka se bavíme o necelých 50 tisících. Není to přece jenom něco, co vyvolává ve výsledku skepsi, že ty očekávání nebyly až tak naplněné? Tak ono to v celkově půjde do 100 tisíců, já myslím, že ten základní nasmluvaná kvantita je půl milionu a ta bude samozřejmě docházet v těch dávkách nějakých 60 až 80 tisíc po dobu, řekněme, celého příštího roku. Pak je tam nějaký další cíl, uvidíme, jestli se podaří naplnit ten, ten není plně zafinancován. A to jsou statisíce. To je věc, která má svůj vlastní rozměr. A navíc, schání tedy na světových trzích, tak je zřejmé, že Rusko na těch světových trzích sežene o to méně. A to myslím, že má také svoje, svoje kouzlo. Navíc to bude pomáhat českému, řekněme, obranému průmyslu, aby rozšiřoval svou síť kontaktů, která potom je možno ji využít i pro další obchody nebo dodávky. Je to zkrátka věc, která může České republice pomoct, bude Řádně dokončena. Takže v současné době Česká republika v rámci NATO je vnímána jako vlastně my v České republice sami si často říkáme nebo slyšíme z úst vlády, že jsme se vrátili na světovou scénu v diplomaci a v tady té jako iniciativě ve světě. Je to něco, jak z vašeho pohledu nás vnímají, nebo bychom měli možná tu rétoriku lehce mírnit? Já to mohu říci jenom tady, a já jsem uvnitř toho bunkru, který je velitelství na to, říct si následujícím způsobem. Od Vrbětic, kdy česká zahraniční a bezpečnostní politika dostala svoji neměnou podobu a Rusko bylo plně integrováno jako hravní hrozba, je na nás spolech. Naše působení různě po světě, na východním křídle aliance, v Africe v předchozí době, ukazuje, že se nesoustředíme jenom na jednu hrozbu, ale soustředíme se i na terorismus. Naše schopnosti, třeba kybernetické, úspěšné, ukazují, že jsme i země, která umí v inovativní oblasti zabrat. A nevnímám to, že bychom utvářeli světové dějiny, ale vnímám nás jako zemi, která přestože je zemí střední velikosti, tak dokáže využít těch šancí, které ta historie té zemi nabídne. Ale první, co je vždycky na začátku, je umět se jasně rozhodnout. A tady je, myslím, daleko důležitější si třeba uvědomit hodnotu českého přístupu vůči hodnotě polského přístupu. Polsko je země, která má na obranu více jak 4 HDP, 2 začala platit už těsně po velském summitu, to znamená kumulativně dala na obranu mnohem víc. A zároveň má relativně slušný hospodářský růst. Takže všechny ty řeči o tom, že když investujete do obrany, tak podseknete výdaje v jiných oblastech a přinesete si nějakou stagnaci, se ukazují jako liché. Ale na začátku toho je zásadní rozhodnutí, že nám jde o naší bezpečnost. Poláci tady v tomto rozhodnutí mají učiněno tak, že obě ty politické síly, jak platforma a nebo právo a spravedlnost, respektují, že je na tom národní schoda. A Polsko ukazuje, co to znamená být lídrem v této oblasti pro celou střední a východní Evropu. Jenom prostě pro, pro ilustraci, Polsko třeba pořídilo pro svoji armádu více jak 12 těch vlastních doma vyvinutých obrněných transportérů Boršuk. To je neuvěřitelné číslo. A navíc přinese i tu průmyslovou výrobu. Polsko má úspěšný projekt výroby houfnic s Koreou, takže Polsko je i ve světě hráčem, který dokáže přitáhnout partnery třeba z indopacifické oblasti. Takže zase jako nepřeceňujeme ten celkový výtlak, ale poměřujeme to k té šanci a velikosti naší země a v tom si stojíme prostě velice dobře. A samozřejmě zase Polsko v Evropě hraje roli, která je výjimečná. Ale zase máme tu země jako Francie, Velká Británie, které mají Itálie daleko větší možnosti, pokud jde o financování obrany a odstrašení, anebo budování společné evropské obrany. Takže buďme si vědomi toho, kde stojíme a jak se nám podařilo skapitalizovat to, co jsme mohli skapitalizovat. Což znamená teda, že na nás je sice spolech, ale například to sousední Polsko pořád hraje úplně jinou váhovou kategorii. Je to smutné, ale on to i polský ministerský předseda řekl v nějakém rozhovoru, myslím, před ministeriádou v Praze, že zkrátka Polsko postoupilo do první ligy evropské politiky. Já úplně nejsem zastáncem toho, že by si ty věci měly říkat takhle natvrdo, že by prostě měly být dvě kategorie zemí, ať už v Alianci nebo v Evropské unii ale samozřejmě v tom světě máte ty dva pohledy. Jeden je ta mocenská váha, kdy vážíte ty jednotlivé země na těch mocenských jako vahách, a druhé je to, že svět stojí na nějakých pravidlech a předvídatelnosti a má nějakou vnitřní jako integritu. A malé země mají vždycky větší zájem na té integritě a ty velké někdy preferují, řekněme, samostatnější jednání, větší asertivitu. A tenhle problém je tu s námi už, už od Tukidida, od uh, řeckých dějin. To je prostě základní uh, dilema zahraniční politiky mezi těmi silnými a těmi slabými a pak také určitou předvídatelností a uh, sílou. Nějakého závazku, který vůči sobě činíme. A já si myslím, že Česká republika využívá ten svůj prostor velice dobře a samozřejmě, jak bude sílit její role třeba ve střední a východní Evropě, nebo její hlas v rámci Evropské unie, nebo její hlas v NATO. A přitom v NATO funguje uskupení těch zemí na východním křídle, řekněme s výjimkou Maďarska, si velmi dobře rozumí s baltskými zeměmi, s Rumunskem, s, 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 s Bulharskem. A ten náš hlas je slyšet, protože víme, co je Rusko, víme, jak Rusko umí nečekaně zautočit, jak je věrolomné. A já jsem optimista v jedné věci. Já si prostě myslím, že stejně jako v historii vždycky ten systém postavený prostě na loži, na útisku lidí, na utrpení, kterým ten ruský systém bezesporuje, je, časem skolabuje. Jedinou otázkou je, jak velkou míru podílu na tom budeme mít my, kteří stojíme okolo. Já prostě nepochybuji o tom, že Rusko se nakonec zroutí. Ale je otázkou, zda to bude naším příčiněním, anebo jejich vlastní vahou neschopnosti, lži, podvodu a krutosti a věrolomnosti. Poslední velice krátká otázka. Když sledujeme současnou situaci v Evropě, nástup vlastně populistických sil v mnohých zemích, jste si jistý tím, že kdyby Rusko v hypotetickém scénáři udělalo útok například na Suvalský koridor spojující Rusko s Kaliningradem, s Kaliningradskou oblastí, že doopravdy všechny země na to přijdou v takovou chvilku na pomoc. Já se si tím naprosto jistý, a ono to nejvíce záleží na tom, aby fungoval vztah Evropy a Ameriky. Protože ten americký příspěvek té obraně zůstává stále výrazně nadpoloviční. Je to nějakých 67 toho celkového výtlaku. A prezident Spojených států dal jasnou záruku. A i prezident Trump, přestav veškerá vyjádření v určité fázi, řekněme, řekl, že pokud si spojenci v NATO budou plnit své závazky, tak je fanouškem té organizace. A to je velmi důležité, protože nelze chtít po Američanech, aby nás tady chránili, platili celou naší obranu a vesele třeba obchodovat s Ruskou federací, jak k tomu bylo v minulosti, kdy to Trump velmi silně kritizoval. Ono často ta, ta hnutí, která se objevují, bují zejména tam, kdy došlo k nějaké, nějakému pokrytectví, k něčemu, co je dlouhodobě neudržitelného, nebo k neřešení nějakého vážného problému, na kterém lidem záleží. Energetika, migrace a podobně. To znamená, lidé nekoukají na vlády nějakým silně ideologickým prizmatem. Spíše je zajímá, zda ty vlády přinášejí to, co od nich očekávají. Bezpečnost, prosperitu, předvídatelnost, vnitřní bezpečnost, infrastrukturu a podobně. Vlády jsou tu od toho, aby také řešili problémy a Uh, nevěnovali se jenom ideologickým, osobním či jiným střetům. Hmm. Já vám moc krát děkuji, náš čas se bohužel naplnil. A hostem dnešního dílu podcastu Bulletproof byl Jakub Landovský, český velvyslanec. Přinato. na to. Já jenom připomenu, že podcast Bulletproof vychází na Voxpotu a vychází jen díky podpoře členů a členek našeho Voxpot klubu, takže děkuji všem, kteří nás tímhle podporují a mají těm pádem přístup k našim bonusovým obsahům, kompletním podcastům na naše briefingové akce ve fyzickém světě, speciálním newsletterům a plno dalšího. Jestli ještě nejste v našem Voxpot klubu, tak budeme rádi, když do něj vstoupíte. A díky, že jste s námi vydrželi dnes až do konce a budu se těšit na další díl podcastu Bulletproof zase za týden. A já vám moc děkuji za to, že jste přijal účast a loučím se. Nashledanou. Díky, zůstaňte Bulletproof. Nashledanou.